zabrala princi, jak růžička, že je krojový ples v Lhovci každoročně podívanou, ze které oči přechází, není pochyb. Ten letošní byl ovšem výjimečný. Hlavním bodem programu totiž bylo setkání místních stárků hned několika generací. Je to tradice, kterou obnovila místní chasa, co by hlavní pořadatel plesu. Oslovili bezmála 80 stárků, aby se po více než 10 letech opět společně sešli a připomenuli si, kdo v kterém roce kraloval. Letošní setkání stárků jsme se rozhodli uspořádat, protože už to tady dlouhou řadu nebylo, protože byl covid a předešlí stárci to nestihli v rámci covidu, takže jsme to chtěli udělat my. Kolik stárků se tady sejde? Něco málo přes 80, od toho roku 50 až po tento letošní rok. Ples se tradičně uskutečnil v místním kulturním domě a chasa ho zahájila slavnostním nástupem. To byla skvělá příležitost pro hosty, aby se pokochali krásou podlužáckého kroje. K tanci a poslechu zahrála dechová hudba Zlaťulka. Tak letos vlastně máme stárkovský ples. Takže nemáme klasickou besedu, máme jenom nástup, mazurku a pak budeme zvát vlastně stárky, aby se představili, zaverbovali a zatančili si. Co všechno obnáší příprava krojového plesu v Lhovci? Tak v první řadě je to sehnat tombolu, to plánujeme už zhruba v tom listopadu, takže to se shání tak průběhem tady těch 2 měsíce do toho ledna a potom tedy jako samozřejmě úklid tak jak na hodech a chystání sóla, letos je to teda stárkovské sólo, které normálně nebývá a potom tedy půlnoční sólo. Při organizaci stárkovského plesu pomohla pořadatelům kniha a další písemné prameny, ve kterých našli všechny zásadní údaje, na základě kterých stárky z předchozích let oslovili a pozvali. Dělá se to většinou tak jednou za 10, třeba 11, 12 let, tak už to bylo právě nějak kolem roku 2012, zhruba tak nějak, tak jsme si řekli, že bychom to mohli jako uspořádat. A tam byla prostě příprava větší o to, že jsme museli sehnat ty jakože starší věci, kde byli kdo stárci a takhle. A obvolat je, sehnat je, udělat pozvánky. Takže s tím, jak jsme si mysleli, že to bude jednodušší, tak to bylo už trošku náročnější, ale jako dalo se to. Stárkovské solo odstartovalo vyhlášením všech přítomných stárků. Poté jim dechová hudba Zlaťulka zahrála k prvnímu společnému verbuňku. Tady v Lhovci hlavně stárkují jenom kluci, takže je to takové, že aspoň jeden si to vždycky musí jako zažít jednou. Tak je takové, že už je to jako za rama a bylo to jako, že někdy horší, někdy lepší, ale stálo to za to. My už teďka končíme a právě dnes zhruba tak kolem půlnoci budeme předávat tady zrovna botě právo dalším dvou klukům, co to budou vést ten rok vlastně až do dalšího plesu. A jak se vám ten uplynulý rok líbil? Jaké zkušenosti jste si z toho odnesli? Tak, bylo to hodně náročné, co se týče počasí a co se nám stalo za nepříjemnosti, bylo to hodně náročné, ale musím říct, že jsme se s tím popasovali velice pěkně a zvládli jsme to na jedničku. Děvčata, já se vás zeptám, jak dlouho chodíte v kroji a co vás na tom nejvíc baví? Já chodím 2 roky. A vlastně kvůli kamarádům, ti mě na to přivedli.
Já jsem teda nejstarší tady, já už budu chodit 8-9 let nějak a nejvíc mě na tom baví trávit čas s těma lidma. Já už jsem teda minulý rok měla přestat, ale nějak mi to strašně chybilo, když jsem viděla všichni ostatní v tom kroji, tak kamarádi, baví mě i ta atmosféra. Říkala jsem vždycky, že v šatech můžu chodit celý život, ale v tom kroji jenom pár let. Ples byl nejen úžasnou podívanou, ale také příležitostí pro všechny setkat se s přáteli anebo si připomenout krásná léta v kroji. Z Hlohovce se s vámi loučí Regionální televize Jih.